tak od 4 let. Začínala jsem v Příbrami na stadionu. A na kolečkový vůz všechno? Jo, tak od 12, ale s velkýma pauzama. A co ti dělal na začátku největší problémy? Všechno. Já umím jet jenom rovně, nic jiného. A teď co ti dělá největší problémy? Asi brždění. No, nevím, takových minimálně 10 let. Co vám dělalo na začátku největší problémy? No, kontrola rychlosti, zatáčení, brždění. A co teď je pro vás jakoby nejtěžší, nebo No, zvládáte všechno? Tak já se jako nespecializuju na žádnou akrobaci, takže to běžně ježdění jako bez problémů. Zastavení v pohodě. V pohodě. No, po 4. v životě. Akorát, že vždycky tak 2krát a za rok zase 2krát. Jo, tak když jste byla úplně poprvé 2krát, co vám dělal největší problém? Stabilita. Stabilita. Přirozeně. No a potom mě teďka dělá problém takhle ten krok dlouhý, takže na tom takhle šlapu jako... Jo, protáhnout krok. No. Chvíli. Asi 3 roky. Tak. To já ne. Tak rok. Tak rok. No. Vždycky tak 2krát do roka. A na začátku, když jste úplně začali, co vám dělalo největší problémy? Zabrzdit. Stále. A teď furt stejně. Teď stále zabrzdit. Ale i jako rychlost už je větší a už se člověk nebojí z kopečka. Tak jak dlouho od jara. A není zlepšení. No a co vám dělalo na jaře největší problémy? Jako je to pořád stejný. Pořád stejný, jo? No, pořád stejný. Já jsem i takhle na bruslích ledových bruslila jako furt, jako bez zlepšení. Jo. No, takže jsem pořád nepřišla na techniku. Jo. Takže se strašně nadřu, jak ta slečna jedla přede mnou, tak ta jela s takovou lehkostí. A já se prostě pořád nadřu. A zastavit vám jde v pohodě? Do kopce. Do kopce, jo. Tak to je všechno. To je všechno, díky moc.